Nazdar všichni, jak se máte, já doufám, že dobře, tady zase Radovan. Dneska jsem si pro vás přichystal nejnovější ohebný vejčko od Samsungu, Samsung Galaxy Z Flip 4. A předem říkám, že dnešní video bude trošku jiný a možná i kratší, protože i přesto, že Z Flip 4 je fresh, jak to jenom jde, tak těch změn oproti té minulý trojkový verzi tady zase moc není. A když už jsou, tak si myslím, že nejsou úplně tak monumentální, jak byste čekali, že budou. Já třeba osobně vidím 4 jako takovou v vozovkách uhlazenější a dokonalejší verzi trojky. Takovej, dalo by se říct, Z Flip 3 verze 2.0. Tudíž pojďme se společně podívat, co tady u tohohle telefonu vůbec máme novýho. Tak jo, dáme se do toho, některé věci probereme trošku víc, některé zase probereme trošku míň, podle toho, jak jsou víceméně nový a jak jsou zajímavý. A začneme s pracováním, protože na první pohled si změn asi nevšimnete, ale jsou tam. A napovím vám, koukněte se na kloub a hrany telefonu. Přesně tak, hrany jsou dle momentálně moderního pojetí ostřejší a kloub je menší, rovnější a není tak vyboulený. Nabízí se teda úplně blbá otázka, sluší to té čtyřce? Ne, že by to té trojce neslušelo, ale ta čtyřka je prostě taková vyspělejší, uhlazenější, elegantnější, zkrátka dobře modernější. Je to sice teda malá změna, ale myslím si, že na dotek ji rozhodně poznáte a vlastně vám díky tomu i telefon líp padne do ruky. Když už je o tom řeč, tak ovládání nebo otevírání jednou rukou je podle mě stále naprosto OK. Sice to chce trošku cviku a zpočátku možná i ty pevné nervy, ale když se to naučíte, tak to víceméně jde samo, ať už pomocí palce nebo třeba otevíráním obřicho. Jak teď můžete vidět na obrazovce, tak ten rozdíl v těch telefonech je doopravdy minimální a těch pár milimetrů rozdílu, který u té čtyřky jsou, tak jsou tam díky tomu, že ten telefon je vlastně opracovanější a ohoblovanější. Váhově je následný rozdíl nějaký 4 gramy, kdy čtyřka váží 187 gramů, kdežto Flip 3 vážila 183 gramů. Čeho jsem si potom teda ještě všiml, tak je povrchová úprava zad, kdy si úplně tak nejsem jistý, jestli to vidím jenom já, nebo to vidíte i vy, ale zdá se mi, že ty záda jsou prostě matnější než u trojky. Nicméně z hlediska použitých materiálů je to stejný jako loni. Skleněný záda z Gorilla Glass Victus plus k tomu hliníkový rámečky a nechybí ani ochrana IPX8. Tudíž voda by se dalo říct Z Flipu 4 nevadí, předevčírem jsem s ním dokonce byl v bazéně a normálně tam natáčel prcka, či hraje ve vodě, ale pokud ho budete strkat do kabelky, batohu nebo kapsy, tak buďte trošku opatrnější na to, protože když ho zavřete, tak je tam prostě vidět taková malá mezírka a může se vám tam dostat prach, drobky, písek a pak jste prostě jako v trapu. Nicméně na displeji máte samozřejmě jako vždycky nalepenou ochranou folii, ale kryt v balení, stejně jako nabíječku, tady prostě nehledejte. Nicméně doporučuji vám si takovýhle kryt pořídit, ať už je třeba průhledný nebo celobarevný, to je úplně jedno, ale u takovýhleho telefonu, který je ohebnej a vlastně docela i dost choulostivej, tak si myslím, že to je zapotřebí. A abych nakonec nezapomněl, protože tady to jsem tak trošku jakože přehlíd, tak čtečka otisků prstů je stejně jako loni integrovaná do power buttonu na boku telefonu. Co se potom týče toho ohebního displeje, tak si myslím, že tady v tom případě je to víceméně beze změn. Tady ten hlavní 6,7 palce velký Full HD plus Foldable Dynamic AMOLED 2X display má podporu HDR 10+, svítivost až 1200 nitů a jede na 120 Hz. S tím, že u čtyřky můžete jít nově až na minimální hodnotu 1 Hz, třeba při čtení knížky, článků a tak dál. Prostě v momentě, kdy máte statickou obrazovku. Jinak je ale kvalitativně display super a opět tady máte krásné barvy, dobrou ostrost a ideální podmínky na hraní her nebo sledování filmů. Plus, a to nevím, jestli jste si u čtyřky všimli, ale máme tady o trošku hubenější rámečky kolem displeje, což ho tak trošku opticky zvětšuje a řekl bych omlazuje a dává mu to modernější nádech. Osobně jsem potom stále trošku zklamaný z toho, že tady máme průstřel obrazovky, protože trošku jsem čekal, že tady bude třeba ta selfie kamerka už pod displejem, jako tomu bylo u Foldu 3. Nicméně chápu, že by to byla zase jako práce navíc, což by se odrazilo na ceně, takže víceméně jako bylo by to zbytečný, ale bylo by to fajn, takže možná u té Z Flipu 5 se toho dočkáme, ale kdo ví. Pokud jde potom o ten středový ohyb, tak vám nebudu lhát, je to samozřejmě vidět a dokonce to i ucítíte rukou, když s telefonem budete operovat, ale nemůžu říct, že by mi to nějak vadilo nebo mě to dokonce rušilo. Co je potom ale podstatný, tak to je výdrž displeje, kdy Samsung tvrdí, že letos by se měla zvýšit o 45% na nějakých 200 000 ohnutí. Což je sice super, ale kladu si otázku, jako vydrží to? Kdo ví, je to ohebná, nejvíc zatěžovaná část telefonu a stát se upřímně může cokoliv, jako doopravdy cokoliv. Nicméně podle dostupných informací by se takhle telefon mohli ohýbat třeba 100x denně až po dobu 5 let a telefon by měl vydržet, nebo ten ohyb by to měl vydržet. Což si myslím, že je docela jako
optimističtí, protože osobně si myslím, že to tak dlouho nevydrží, nicméně jestli jo, jestli ne, to nám řekne pouze čas, takže za pár let se možná k tomu vrátíme a řekneme si, jestli to vydrželo nebo ne. Druhý displej na vnější straně je 1,9 palce velký Super AMOLED a tam doopravdy nemám co vytknout. V podobě, v jaký je u čtyřky, byly u trojky a myslím si, že pokud to funguje, tak proč takovouhle věc měnit, že jo? Stále skrze něj přijmete a vyřídíte hovor, kouknete na notifikace a počasí, nastavíte budík nebo ho použijete jako náhledový displej pro focení portrétovek. Nehledě na to, že se zavřeným telefonem můžete i sami o sobě fotit nebo natáčet videa, stejně jako tomu bylo dřív. Plus ještě teda dodám, že pokud přijmete hovor, když telefon bude složený, tak ten hovor bude nahlas, takže na to si dávejte bacha. Výkonnostně potom máme u Flipa 4 procesor Snapdragon 8 Plus první generace, který by měl být až prej o 30% rychlejší než 888 5D, která byla u trojky. Plus tady k tomu máte 8 GB operační paměti a nově až 512 GB vnitřního uložiště, což pro vás znamená, že zvládnete naprosto všechno. Výkon je to reálně teda nekompromisní a hry doopravdy můžete hrát na vyšší až maximální detaily. Genshin Impact ne, protože všichni víme, že tam to nerozjedete ani s počítačem z NASA. Nicméně díky tomu, že je letošní procesor postavený na trochu jiný architektuře, tak taky zároveň spotřebovává méně energie než jeho předchůdce, což pro vás jakožto uživatele znamená delší životnost telefonu na baterce. Musím říct, že nijak brutální nárůst to není, ale je to znát a když to zkombinujete s větší kapacitou baterky, nově má Z Flip 4 3700 mAh na baterce, tak oproti trojce to znamená doopravdy velký zlepšení. Nově se tak dostanete na jednodenní až 1,5 denní používání bez toho, aniž byste sebou museli nosit nabíječku nebo třeba powerbanku. Fajn nakonec taky je, že tady nově máte nejenom větší kapacitu baterky, ale i rychlost nabíjení. 25W nabíjení z drátu a 15W nabíjení z bezdrátu. Systémově je logicky Z Flip 4 o trošku novější, takže tady máme Androida 12 a vlastní nadstavbu od Samsungu One UI 4.1.1. Co se týče uživatelského zážitku, tak musím říct, že to je klasický Samsung a myslím si, že to nikoho nepřekvapí. Systém je přehledný, nepřeplácený a šlapě jak švýcarský hodinky. Plynule, rychle, bez záseků a dalších vrtochů, který telefony někdy prostě mají. Fanoušky potom taky potěší, že Always On Display nesklamal, stejně jako podpora Bluetooth 5.2 nebo NFCčko. Jako velkou novinku následně Samsung představil možnost rozdělit obrazovku na dvě poloviny, kdy v té horní de facto máte normální svůj obsah, který jako prohlížíte, a v té spodní je sada nástrojů, který můžete použít třeba na přidání jasu, zesílení zvuku, print screen obrazovky, nebo když tady v rohu kliknu, tak takhle můžu mít touchpad. Nevím, jak to teda potom vidíte vy, jaký na to máte názor, ale mně se tady ta funkce zdá de facto naprosto zbytečná, protože absolutně nevím, k čemu bych to využil. A za těch pár týdnů testování, co jsem telefon měl, tak jsem to použil jednou, abych si to vyzkoušel, co to vlastně dělá. Maximálně, a to říkám doopravdy, maximálně si myslím, že když budete v posteli, tak si můžete dát telefon třeba před sebe nebo na břicho a touchpadem přihazovat videa na TikToku nebo Instagramu, ale to je víceméně všechno. Doopravdy přijde mi to nepraktický a k ničemu. To už mi přijde mnohem praktičtější a hlavně zábavnější funkce FlexCam, kdy si normálně otevřete foťák, nastavíte video, ten telefon ohnete, otočíte na bok, chytnete ho takhle z boku a máte ho, jako natáčíte de facto, jako kdybyste měli klasickou starou ruční kameru. Paráda! Sice si řeknete, že to je blbost a ona to do určitý míry taky blbost je, ale je to skvělý, já se přiznám, jako používal jsem to docela dost často a reálně je to i užitečný, pokud se potřebujete dostat do určitý pozice nebo fotit a natáčet z nějakého určitého úhlu. Tak či onak, pobavilo mě to a fakt jsem to několikrát jenom tak pro srandu použil, protože mi to prostě přišlo cool. Samotný fotoaparáty jsou následně de facto stejný jako loni, protože tam žádná velká změna úplně tak neproběhla. Což znamená, že tady máme 2x12 megapixelový snímač, jeden s optickou stabilizací pro hlavní fotoaparát a druhý se 123 stupňovým úhlem záběru pro šíro. Na přední straně je potom 10 megapixelová selfie kamerka, která je ucházející. Fotky nejsou vůbec špatný, je to víceméně typický Samsung, kdy máte živý kontrastní barvy, dobrou ostrost a fajnový dynamický rozsah a tak dál. Ale nebudu vám lhát, na takový ty klasický vlajkový lodě to prostě nemá. Což mi ale vlastně upřímně ani nevadí, protože o fotky tady u tohle telefonu podle mě až tak moc nejde. Nicméně byl jsem s jejich kvalitou spokojený a to zejména v noci, kdy se Fold díky lepšímu procesoru viditelně zlepšil. Širokouhlý fotky nejsou následně vůbec špatný, nicméně na nich vidět horší ostrost a někdy, doopravdy opakuju, někdy lehkej posun teploty, ale opět za mě jsou víceméně velice dobrý.
Videa Flip následně zvládne v dneska již standardním 4K při 60 snímcích za sekundu s tím, že podobně jako loni mají dobrou stabilizaci za pohybu, ale místama jsou takový trošku přeostřený a zbytečně dost postprocesovaný. Rozhodně vás neurazej a myslím si, že na dovolenou nebo pro různý kreativce a tvůrce na sociální sítě je to víc než v pohodě. Tak jo lidi, to by byl novej ohebnej Samsung Z Flip 4 a já vám k němu řeknu jenom jedno. Je super, je naprosto super a i když má možná nějaký své mouchy, tak za mě je to můj nejoblíbenější telefon za posledních několik měsíců. Tak to prostě je. Já si zkrátka dobře nemůžu pomoct, ale tady ta fialová pudřenka mě zase dostala a nelituju toho. Přesto je tady jedna věc a to zda si ho vy, jakožto diváci, máte pořídit nebo ne. Řeknu to stejně, jako jsem to řekl u posledního Mi Band náramku, který jsem recenzoval. Pokud máte předchozí verzi Z Flip 3, tak si ji nechte a 4 nekupujte. Sice jsou tady nějaký změny a vylepšení, ale nemyslím si, že jsou až tak velký, abyste za ten telefon znova museli utratit dalších 30 000 korun. Jinak ceny za jednotlivý verze můžete právě teď vidět na obrazovce. Na druhou stranu, pokud ohebnej telefon ještě nemáte a pokutujete po něm, tak Z Flip 4 je prostě to nejlepší, co můžete dostat. Ano, je tady sice Fold 4, ale buďme realisti. Fold je velký, těžký a drahý. Naproti tomu Flip 4 je ideální véčko pro všechny. Máte u něj skvělý výkon, krásný displej, dobrou výdrž, solidní fotky a hlavně prvotřídní design. Pokud chcete, pokud doopravdy víte, že chcete ohebnej telefon, tak tady Z Flipa 4 rozhodně můžu doporučit. Tak jo lidi, to by pro dnešek bylo naprosto všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, klidněte na zvoneček, dejte taky odběr a napište mi dolů do komentářů, co si o Z Flipu 4 myslíte, jak se vám ten telefon líbí, jak se koukáte na ty změny, nezměny a de facto, jestli byste si ho třeba případně pořídili a jestli byste si ho pořídili radši než třeba Folda 4. Čili dolů do komentářů pište právě teď a my se uvidíme zase příště. Díky a čus.